poklona. Poklona hluboká. Má poklona. Je, to jsem rád, že vás vidím. Já vás všude scháním. Mně? No ovšem, ke komu jinému mám jít se svojí bolestí, nežli k vám, žáno, který tak skapacíte do rodiny. Já do rodiny? Jak to? No ovšem, nehledě na to, že se mě, pane, tu bolest sám udělal. Ale jste cimprlík. Ale cimprlík, já chodím jak pitomý. No to nemusí být od toho. Je, dneska jsem celou noc nespal. Ne, no tak máte chodit domů, že jo? Já byl doma, ale bolestí jsem nespal. Vážně, můžu se na to podívat? Ale no musíte. Dovolte, prosím. Safra. Ono nám to potvůrka zhnislo. Tak to se bude muset řezat. Řezat? No jo, řezat. Řezat? Jo. Vyloučeno. Mně ještě neřezali. No jo, to je ta chyba právě. Kdyby vás byli řezali od majíčka, tak to bývalo na vás dobře. No, ale prosím, nešlo by to nějak rozehnat? To těžko, to byste musel počkat, až budou nějaký demonstrace a eventuálně to strčit mezi strážníky. Ne, prosím, to já tak nemyslím. Já myslím nějakým mazáním, víte, to narajbovat. Jak tohle to můžete říct? Takovýhle starý babský věci. Chcete, aby vám to zhnislo? Pořádně sepse a flegmona ruka pryč? Mm-hmm. No tak? To nechci. No vidíte to. Mm-hmm. No tak? Mm-hmm. Tak já, počkejte, kdo pak on má dneska službu? Já vám ho zavolám a ten to hned udělá, jo? Nikoho nevolíte, nevolíte nikoho. Když tedy řezat, tak jedině vy. Ne, to já nemůžu. Ne, pane, musíte. Ne, to pane, ne. Pane, budete to dělat. Ne, vy to budete dělat. Vy to budete dělat. Já vás chápu, že vám zatěžko operovat svého nastávajícího tchána, ale to... A on nedá pokoj. Tchán. Tchán. Zeď. Řežeme. No tak. Budete chtít uspat? Prosil bych vás. Jaký budete chtít spánek? Železnej nebo dřevěný? No, jaký je v tom rozdíl? No, dřevěný je paličko a železnej je kladivem. Tak si vyberte. Mm-hmm. No, já to nechám na vás. Tak dobře. Mám odložit, prosím. Jo, to by bylo dobře. Děkuji. To bolí? Nebolí, ale já se bojím, abych nezatrhl rukáv, víte? Jenom klidně. Pomalu, děkuji. Za chvilku to bude hotovo. Bude to bolet? Já myslím, že jo.